Jugo, stopeko. Omedo, omedo. Děkuji. Pořadí po první minutě. Vítá vás Michal, Kratěvý Karel, Blahovičky Vol, Načevský Vladimír, Káňa Jindřa, Augustín Kvělán, Káňa Bejt. Díky, Jildo. Díky. Ty vole, Karlu, sorry. Pořadí po druhé minutě. Vítám vás Michal, Kratovky Karel, Blahovičky Dom, Načevský Vladimír, Káňa Jindři, Augustín Kvělán, Káňa Bejt. Pořadí po třetí minutě. Vítám vás Michal, Kratěvý Karel, Blahovičky Vol, Načevský Vladimír, Káňa Jindřík, Augustín Kvělán, Káňa Bejt. Jedna minuta do konce jízdy. Pořadí po čtvrté minutě. Kratěvý Karel. Vítám vás Michal. Blahovičky Vol. Načevský Vladimír. Káňa Jindři. Augustín Kvělán. Káňa Bejt. Sekund do konce jízdy. No to je taky slavné. Ale píš. Konec. Káňa Bejt. Konec. Kratěvý Karel. Konec.
Augustin Hrán. Konec. Vítám vás, Michal. Konec. Vlahovičky Vlahovičky. Konec. Lapševský Vlahovičky. Konec této jízdy.